Zase se jedná o dlouhodobě výrazný rispafu, kdy ta hudba, řekněme, kdy je součástí toho pohledu na tu animaci, podobně jako současné umění. A poté, co jsme se poslední třeba 5 let věnovali, že jsme museli ze světa poměrně významné osobnosti zastupující tu audiovizuální scénu, tady byl Harry Ožík, Jeda Karsten Nikolaj, Peter Greenaway a podobně, tak letos jsme se zaměřili na jakési performativní aspekty živých vystoupení, kdy se jedná o takovou hranici mezi koncertem a performance. A jsme velmi pyšní na to, že se nám poprvé podařilo do České republiky přivést anglického vizuálního umělce a hudebníka Dina Blanta. Více jako informací je v tiskovce, případně si najdete třeba na stránce, kde dává na slavných vydavatelství jako Hyperda nebo Roadrate, kde jsou třeba Tombejc a další. Takže to bude koncert, který se odehraje na závěr, pak zde dole v divadle Kuby, což bude úplně takový konec. A s tím bude souviset i koncertní premiéra jednoho českého projektu. A řekněme, že každý den je ten program podobně strukturovaný a nabitý, že každý den vlastně končí nějakou dvojicí performance koncertní a poté nějakými jako českými večery až do ranní hodin, což není zase tak jako důležitý pro vás tady. A v rámci ještě těch umělců, co tady bylo, tak pak bude zahájen ve čtvrtek tradičně v večer a pátek se chystá naprosto jako unikátní instalace, kdy se sjede 10 umělců zase jako nejen z České republiky a různě ze světa, kteří budou v reálném čase kodovat hudbu i zvuk, teda hudbu, zvuk i obraz, takže vy budete vlastně přítomní tomu, jakým způsobem vzniká zvuk a obraz na základě nějakého grafického kódu. A tady těch 10 lidí bude v atriu přítomných celou čtvrteční noc. Vznikne tam instalace, která bude přítomná, která bude na pafu existovat nebo trvat až do nedělního večera. A během těch jednotlivých festivalových dnů budou moci návštěvníci, diváci připravit této instalace a společně s těmito umělci právě taky třeba kódovat a překódovávat tu danou situaci, která tam bude nastavena. A podobný výstav bude po konviktu zase více. My se snažíme, aby právě ten výstavní program, anebo právě ten koncertní program nebyl takzvaně jenom tím doprovodným programem festivalu, ale naprosto jako pevně, řekněme, jako vkořeně nebo implementován do té struktury PAFu. Takže vlastně neříkáme, že doprovodní program jsou nějaké výstavy, ale ty výstavy mají pro nás a koncerty stejný význam jako ty samotné programové bloky nebo sekce, které se tam objevují. A samozřejmě určitě tady padlo, jak tady bude jako velmi silně zastoupena ta Jižní Amerika letos s spoustou hostů, což je naprosto jako unikátní, jsme na to pyšní, tak bude výstava na konviktu, která bude sestávat jako z několika instalací, nějakých loutek a podobně, umělců, kteří přijedou, některé věci se přivezou právě na nějakou výstavu. Takže těch překvapení tam bude spoustu a potom... No, prostě musíte přijít, všechno vám neprozradíme.